Tak Bendo, doma hlad. Richarde. Ty taky? Raku. Pojď ty si tam. Samozřejmě. Pojď. Tam. Richarde. Rusko. Nech mi ten prst. Draku. Pojď. Melanie. Draku. Holky. Jedna. Pojď tady, druhá. Ty taky, třetí. Pěkně, nech draka být. Tady, pojď. Pojďte. A ne, pojď. Pojď, drachu. Pěcháte. Dělejte po prší. Nechutí mi prsty a vezmi si červana. To máš jako důležité. Přicháme. No. Draku, to se. Nemám jedno, co taky.